Moi je suis pianiste, je joue de tes dents. Kamaráda a básníka Jakuba Holého a současně děkuji za antré Janě Štepličkové, zpěvačce a herečce z Prahy. A ještě bych vám ráda představila vlastně toho, kdo tady vystavuje. Jeho postavu vidíte, nicméně co o něm vím, skoro nic. Jenom vím, že maluje, že jeho obrázky mám nesmírně ráda a že neskutečně ráda s ním četuju. Pokud byste chtěli o něm něco vidět víc, tak se podívejte na vyvěšený spot o tomto člověku a je tam v podstatě jenom pár vyňatých vět ze statusu Facebooku. Takže to si myslím, že o něm řekne hodně. A o obrázcích už vůbec nemůžu nic říkat. Já bych radši předala slovo tady právě tomu správnému, který vám k tomu může něco říct. Ne, nejsou tam názvy, jsou to takové věci pocitové, abstraktní. Můžete si tam každý představit, co chcete. Samozřejmě, pokud by vás něco extra zaujalo, třeba nějakou technikou dělám, nebo tak, já samozřejmě jsem ochoten za mírnou úplatu se vám minutu věnovat. Preferuju krom těch kombinovaných technik akryl většinou, jsou tam vystříkané věci, zkrátka je to celkem odolné, takže hraju si někdy se strukturama, že budete chtít, šáhněte si na to, jo? Můžete, je to mezi pouze tím vizuálním jevem, klidně si na to šáhněte, nic se tomu nestane. Když stane, opraví se to, no? Není to problém, je to pohostivé jako oleje a takové, takže nemusíte se bát jako galerii, klidně si šáhněte. Samozřejmě, když pomátáte ten sklad, tak dostanete po rukách, jo? Ale to je tak všechno, takže to... A ještě poprosíme teda... Jinak můžete poslouchat i vnímat krásu jeho... Ten se jak těsto táhne na rovnou stopu, židle se z kůže stáhne a lampa od stropu na stopce rána pomalu dozrává. A je tu divný ticho, jak v nějaký čekárně, kdy řezlý holí břicho, za barem se stárne, něco cenká a někdo vydává. Marilyn má dneska už vystaráno, padly 3 citrony, tak přeju vám dobrý ráno. Holka činaná, vlasy do vůli zát, na paři kotvu zlochu vzpomíná a na bitvu z Komanči. Láska má zelenou a nebo velký rumy, indián v koutě spí, na nohou bílý pumy, dosnívá a svůj sen vodáče. Mary
Jak vzniklo spojení toho Český zámek a výtvarník Jakub Vody? Jsme tady také jedna porta a tak nějak známe se s lidí, díky muzice hlavně, reakcí. No a vystavovat na zámku je něčím zvláštnějším než na normálních akcích? Vystavovat na zámku, neřekl bych, že je to něco lepšího, ale určitě každý výtvorný nebo každý prostor, kde se dělá nějaká instalace, nějaká výstava, tak něčím jiným a to je strašně zajímavé. Zajímavé prostředí. Takže pokaždé se pracuje s tím prostorem úplně jinak, dělá se úplně jiný výběr. Je tam jinak světlo, jinak ten prostor vlastně funguje. Pokaždé ty objektivní budou odlišné. Takže je to vždycky výzva. Je to hrozně fajn, že člověk může střídat. Je to větší prostor, členění náročnější trošku, ale snad se bude